Jakou formou funguje to oslovení pak toho konkrétního hráče nebo jeho manažera, když jedete na to místo? Už je to tak, že jste předomluvený, že tam prostě přijedete na to, nebo to vyloženě funguje až na místo? No, určitě dáme vědět, že na tom zápase budeme, protože po tom zápase většinou se s těma hráčema chceme vidět, chceme ten osobní kontakt a Petr Nedvěd bude jako generální manažer a Martin Havlá tak budou s námi a vlastně tyhle ty organizační věci, to se všechno vyřídí jakoby dopředu, samozřejmě i s klubem, aby jsme se na to utkání dostali a takže tyhle ty oficiální věci vždycky probíhají jako na tajno, tam nikam jakoby nikdy nejdem a vždycky jsme jakoby řádně ohlášený a i ty hráči jakoby o nás vědějí. Jo, takže to je tak tímhle tím způsobem prostě to sledování těch hráčů přímo na místě prostě probíhá. Hmm. A ta preselekce, vlastně, když si jako vy vytvoříte nějaký ten svůj seznam pro sebe, pro tým, kdo by mohl být vlastně nominován, tak kdo do toho může vlastně kecat, když to tak řeknu? Kdo všechno to vybírá? Jste to jenom vy, anebo to konzultujete právě i s tím týmem? Ten realizační tým, samozřejmě je to... Někdo má hlavní slovo, že jo, samozřejmě, ale prostě ty... Ten někdo, kdo má to hlavní slovo sebe. To jsem já, ale ta práce je společná. Jako. My si tam prostě, my to máme výborně jako postavený mezi sebou, takže opravdu je to skvělý, že prostě máme tam takový lidi, kteří jsou pro komunikaci. Někdo si tam jakoby nevyboxovává jakoby poslední slovo, nebo prostě já... Prostě musí to být takhle, když to takhle nebude, tak já končím, nebo takovýhle věci to vůbec, jo. Takže prostě je to konstruktivní, je to výborný, obohacujeme se navzájem a je to společná prostě naše práce. A vy jste v jednom z předchozích rozhovorů říkal, že je právě strašně důležitá takhle souhra toho realizačního týmu, aby to mělo vliv i na kvalitu toho týmu samotného. Tak... Myslím si pro tu atmosféru, že to je výborný, jako když ty hráči vycítí, že prostě ten realizák, že prostě drží při sobě a ještě drží jakoby ve směru, který ty hráči respektují, který mu věří a který cítí, že má šanci na úspěch, tak potom je to úplně, si myslím, výborný, no. Ale ještě jsem chtěl říct k těm hráčům, tak my samozřejmě budeme sledovat i hráče v AHL, jo, protože některý ty kluci jako Matěj Blímel, máme tam Smejkal, že jo, který do Otavy naskočil na pár zápasů, zase se vrátil zpátky na farmu, tak máme tam Rouska Kulicha v Rochesteru, takže to jsou prostě opravdu kluci, kteří nás taky budou zajímat, nechci na nikoho zapomenout, máme jich tam víc, jo, máme, když to řeknu konkrétně, tak myslím, máme 2,4% hráčů v NHL z celý a myslím 3,8 v AHL, jo, procenta. Takže i ty kluky z té AHL prostě neopomenem. Probereme si to, sledujeme je a pokud tam někdo bude vypadat dobře, tak neznamená to, že třeba v tom Dallasu je strašně pro Matěj Blíma strašně těžký se do té sestavy propracovat z té farmy, protože ten Dallas je konsolidovaný, mladý, myslím v horizontu letošního dalšího roku, říkám do 3 let, od teďka si myslím, že budou opravdu bombardovat jakoby ten maximální úspěch, to znamená finále nebo boj prostě o Stanley Cup. Takže prostě to mají většinu toho hráčského kadru mají v nejlepším věku a opravdu tam se jakoby prodrat, to už muselo by být i trošku štěstí pro něj. A to znamená, že když hraje na formě, neznamená vůbec, že by to byl špatný hráč, nebo že by to byl hráč, který by nás nezajímal. Jo. Takže my i na tohle to určitě budeme koukat, ale samozřejmě jsou tam další úskalí v tom smyslu, že když pomineme to, že musí být ten hráč zdravý, že prostě musí celou tu sezonu projít. Takže vlastně v tom období, kdy v květnu začíná to mistrovství světa, kdy je prostě ready, kdy je v pořádku, tak ještě musí to zapadnout to, že ten tým třeba nehraje playoff jako vysoko, že prostě, jo, protože oni i ty farmářské týmy, pokud se do toho playoff dostanou a mají šanci ho vyhrát, tak ty hráče většinou nepouštějí, protože chtějí prostě udělat ten úspěch i na této tý úrovni. Hmm. Takže to není úplně, jako ne úplně se to ví, ale prostě to takhle to prostě je. Hmm. Navštívíte i Boston? Tak určitě, no. Tak tam samozřejmě předpokládáme, že postoupí, že jo, do playoff, to je jasný. A nepřejeme jim, aby se jim stalo to, co loni, to v žádném případě, protože v první řadě těm hráčům opravdu přejeme, aby byli úspěšní. A kdyby, samozřejmě chceme v té komunikaci s nima jsme, a aspoň teda s Davidem Pastňákem nějakým nejvíc, teda musím říct, a
prostě kdyby ta šance byla, tak určitě bychom v ně zájem měli.